tak to tam je vždycky na tom Na YouTubeku, Facebooku. na Facebooku. Na Facebooku. Takhle to tam je vždycky. Vždycky to osolíme. Ať se nevysekáme. Ne, jedu pomalu, ne přece. No. Jede, krásně. Děláme sytič a jde to. To víc chlastá, když dám sytič, aby to vřelo. Tak, pak do toho kopičky hezky pojedeme. A za ním. Jo. Za ním. Tady to svítí. A dopad taky. Pak do toho kopce, jak to vidíte. 40 to vidíte na kopce. Musíme zavřít. Když se zahřeje motor, teprve pak si může zapnout topení, dřív ne. Tak. Nahodíme blinker. Máme tam dvojáka. Tak. A na tu pohotovu. Někdo má blbě zavřený dveře. No. Tak, teďka do toho kopce, jak to vidíte, 40, jo? Jděte se na to. Tak, točíme. Hezky, teď se to chytlo. Cítíte ten tah, jak to valí? Cítíš ten tah? Jo. No to bylo na chviličku. Českomíra. Dáme dvojku. To se musí honit v otáčkách, jinak to nejede. Teď. Víš, přidali jsme trochu sytiče, jo, a valí to. Přidali jsme plyn. Hezky. Hop. Oh. Tak. Teď budeme točit doleva, najedeme si trošku. Tak, přibrzíme a v zatáčce se přidává. Tak, aby nás to dává prostě zatáčky. Se čumí. Kdo by nečuměl? Zapomněla nás. Tu. Tak, přibrzdíme si. Tak, doufám, že to hezky dopadlo všechno. Tak, cesta volná. Už to bude. Jestli dojde baterka nebo ten, tak jsme hájí. Musím dát přednost, bacha na to. Těm z vrchu. Už to nikdo není, už to palí. Už se všichni palí. Hezky. Akorát za vrchu musím posílat. A je. Čápko, tak už to vypí. Dobrý. Tak.